No tam jeden. Tam jeden. Jo? Tam je bydlíme. Jdem za holkama. Nemáte strach? Tam žádné holky nejsou. Tam jsou vlci. Tam jsou vlci. Tam jeden za holkama. Do lesa. Zpátky do lesu. Neděláte srandu. Špatně. Víš, co tam služí? Víš, co tady je za mráz? Vím, co tam je za mráz. My jsme tam byli. Kosta. No ještě ne. Teprve tam dojdete. 20 pod nulu, to se poserete. Normálně hovno ti umrzne ulici. Ale my jsme tam byli teďka 3 dny. Tak se umrzla. Jo, a bylo tam jenom 2 stupně pod nulu. No. A teďka tam bude 20. Tak uvidíte, se poserete a budete se magii koskat. Nestarte, kurva. Já tady žiju 50 roků, vlastně 60. Já půjdu těch 20 kilometrů, půjdu domů pěšky. Mě to nevadí. Tam jenom 5 kilometrů. 5? 5. A kde? V Leskovém. No to vím, ale kde? Na kopci. Mare, vy jste baraní. A vy ani nevíte, kam jdete? Jo, na Bazínku jdeme. Co jmenuje? Víte, co je? Jo, Kde to je? v Leskovém. Nad Leskovém. No to v lese. Takový kopec tam je. Kopec. Vy jste kopec je tady všude, kurva. A tam je cesta. Vy jste prvci, nevíš jak druhý. Tam je kopec. Cesta. A nahoře. Šata. Cesta je všude, ale kde to je? Na kopcu. Na Šata. kopcu dokonce. Na Kopat. Ráši, víš, kolik tady je kopců? Cesta. Víš, kolik je tady kopců? Habaděj. Já bych vás tam doved, kde to chcete. Ne, děkujem. No, stejně zamluvíte. Stejně tam Možná je, stejně ve zprávách zjistím, že jste zmrzli. Hotovo. Sledujte zprávy, budem tam. Na Nově hlavně. To není žádná věcela. No není. Já nevtipkuju. Ani já ne, protože já tady žiju 60 roků, takže já nevtipkuju. Ty tady ještě nebyl, ty kašu počmaraný. Ty tady nevíš, ty jsem se nenarodil, jak tady, jak se, já jsem tady nezapoval. No, jako vidíme, no. Ale hogaři, nedělejte si srandu, protože ono to je nebezpečné. No, nemusíš. Můžeš se smít, můžeš být tam, potom tě odvezu zmrzlou jak krtka. No, co máš nebo? Máme teplý oblečení. Nepomůže. Ne, pomůže. Teplé pomůže. Slivovici máme, slivovici. Nepomůže. A slivovice pomůže, ale. No, jenom na chvíli. No, tak No, slivovice ne, já mám růma. No, rum máme taky. Také? Taky. Rumáček. Vodku. Všechno máme. Si piči do řeči. Tak jo. co bude? To si nepomůže. Už tam budem? No, za chvíli. Za chvíli. Já tam nespím v čekárně a pojdu domů. Už se spíle v čekárně. Já jo. Žádný stres? A i hora přespí, protože s váma je problém. Když nespíte v čekárně a hora smrtne. My se vrátíme do čekárny. Prostá. Příští zastávku. Příští. Ještě za chvíli.